Dobrý den, moje první otázka na guvernéra České národní banky, pana Jiřího Rusnoka. Jaké jsou výstupy z dnešního zasedání bankovní rady? Tak dnešní bankovní rada se věnovala, řekl bych, našim standardním provozním záležitostem, to znamená, řešili jsme nějaké rozklady, což jsou odvolání vlastně účastníků nějakých správních řízení. Řešili jsme, řekl bych, interní záležitosti. Nebylo to měnové zasedání, nebylo to zasedání o otázkách finanční stability. Takže nic zásadního v tomto smyslu pro nás nevychází. Z dnešního určitě ne, důležité bylo to minulé zasedání, to znamená minulý čtvrtek, kdy jsme měli to měnově politické jednání a tam, jak známo, jsme rozhodli o zachování stávajících sazeb nebo stávající úrovně měnově politických sazeb, tak jak jsme ji měli doposud. To znamená, ta hlavní naše dvoutýdenní úroková sazba, repo sazba takzvaná, zůstává na 0,25%. To je podstatné a taky vlastně ostatní parametry zůstaly stejné jako předtím. Vy jste právě toto rozhodnutí o ponechání úrokových sazeb na stávající úrovni zopakovali s tím, že zvyšování k normálu bude vyžadovat více času. Co bychom si mohli pod tím normálem představit a jakou roli hraje více času? No tak normálně, abych to nějak přiblížil, stávající sazby naše jsou velmi nízké a vlastně, když je vztáhneme k naší inflaci, řekněme průměrné inflaci tohoto roku a těch víceméně očekávání do budoucna, která sice trochu znamenají nižší inflaci, tak jsou vlastně hluboce v záporu z reálného pohledu, protože z 0,25 a inflace zhruba kolem 3%, takže tam vidíme, že ten rozdíl je velký ve směru negativním. Normální sazby by byly sazby, které by jednak byly mnohem tedy méně záporné i z toho reálného pohledu, čili řekněme, blížily by se alespoň, nebo by byly na úrovni našeho inflačního cíle, čili těch zhruba 2%. A samozřejmě jsou to sazby, které ale musí být odrazem toho momentálního nebo očekávaného stavu ekonomiky. A takže by to byly, řekněme, sazby podobné tomu, jako jsme měli ty před covidem, kdy jsme byli na té úrovni 2,25 a možná ještě o maličko výš, pokud by to bylo možné. Na jaře v rámci první vlny pandemie byla také právě přijata stabilizační opatření, mezi ně spatřilo snižování úroků. A teď řekněte, budete nějak stabilizační opatření výhledově v rámci právě měnové politiky dále prohlubovat? Zatím nic takového nepředpokládáme. My se domníváme, že my jsme právě tím, jak jsme rychle, tak říkajíc, slápli na brzdu, snížili jsme ty sazby z 2,25 na 0,25 vlastně ve dvou, třech krocích brzy na jaře, tak, že jsme ty podmínky měnové velmi uvolnili dostatečně. Také jsme kromě toho ještě snížili například sazbu takzvané proticyklické kapitálové rezervy, čímž jsme vlastně uvolnili bankám určitý objem kapitálu, který nemusí zadržovat jako rezervu a mohou ho použít na své normální fungování a tudíž i na krytí případných ztrát se zhoršených úvěrových vztahů. Takže z hlediska měnové politiky myslím, že není v tuto chvíli potřeba dalšího, hlubšího uvolnění, čili jinými slovy nějaké větší ještě expanze měnové politiky. My naopak doufáme, že se ta situace postupně stabilizuje a že vlastně po tom letošním šoku už by snad ta ekonomika v příštím roce se mohla pomalu začít navracet ke své předpandemické úrovni. Bude to ovšem proces skutečně mnohem delší, než jsme si původně mysleli.
My teď očekáváme podle té naší poslední prognózy, že letos klesne naše ekonomika zhruba o 7%, něco málo nad, a příští rok by už měla růst, ale relativně mírně, někde řekněme ke 2%. Vy právě při pohledu na ekonomiku a hodnocení vycházíte ze spotřeby elektřiny. Jaký je to parametr právě pro pokles ekonomiky, nižší růst ekonomiky? A kdy jste vlastně k elektřině jako základu pro tyto odhady přistoupili? Ne, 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 to musím vysvětlit. To není určitě náš základní ukazatel. To je jeden z mnoha takových pomocných ukazatelů, kdy mimo jiné se díváme na věci, které charakterizují nějak ekonomickou aktivitu a které jsou vlastně ve smyslu dat velmi rychle dostupné, protože samozřejmě o vývoji hospodářství měřeného HDP se dozvídáme s velkým zpožděním časovým, tak se používají i takové pomocné indikátory, někdy se jim říká vysokofrekvenční, protože se často opakují, máme vlastně data za každý den o spotřebě elektřiny například, nebo o výběru mýtného, čili de facto o provozu na dálnicích a zpoplatněných komunikacích a některé další parametry by se našly. Čili to je pomocný indikátor, kterým si pomáháme v takových nejistých dobách, jako je tato, abychom ty naše odhady i při určitém datovém nedostatku dokázali pokud možno zpracovat co nejkvalitněji. Vy jste se zmiňoval, že jedno z těch jarních opatření bylo právě, aby banky měly rezervy na krytí případných ztrát. Jaký je stav bankovního sektoru podle vašeho názoru? Listopadem končí odklady splátek úvěrů a mohou se objevit tedy další rizikové úvěry? Tak platí to, co tvrdíme dlouhodobě. České banky jsou velmi zdravé, jsou vybaveny více než dostatečně kapitálovými rezervami. My jsme také letos, tak jako i jiné regulatorní orgány v Evropě, jim doporučili, aby nevypláceli dividendy z loňského zisku, takže tím se ten jejich kapitál ještě dále posílil. Takže banky mají dost prostoru ve svých vlastních zdrojích na to, aby pokryly ztráty, které se samozřejmě s některými těmi úvěry, které byly v moratoriu a teď by měly přejít do normálního splácení, ale nebudou toho schopny, tak by měly být schopny to banky ustát bez větších problémů. Ano, to platí, na tom se nic nemění, my to velmi bedlivě sledujeme a žádné znepokojivé informace v tomto smyslu zatím rozhodně nemáme. Jaký signál nám o našem sektoru ekonomiky, bankovnictví dává informace, že narostl počet hypotečních úvěrů po tom krátkém jarním poklesu o zhruba 20 až 30%? Souvisí s tím, domníváte se, i to vaše doporučení změkčení podmínek pro poskytování úvěrů hypotečních? No, to je zajímavý fenomén, to je skutečně zajímavá věc, protože obvykle v minulosti, když byly nějaké takové větší ekonomické šoky, jaký teď zažíváme, a ten to je mimořádně velký z hlediska celkového dopadu do ekonomiky, tak vlastně ty trhy nemovitostí spíše měly tendenci se velmi silně ochladit a někdy i propadat. To my zatím nepozorujeme a dokonce tedy v té oblasti hypotečních úvěrů pozorujeme jistý boom. Na to úplné vysvětlení si budeme muset ještě počkat. Já myslím, že ta naše doporučení regulatorní, která předtím platila, neměla zase tak restriktivní vliv a jejich, tudíž po jejich odvolání částečném, protože jsme zrušili dva z těch tří ukazatelů, si myslím, že to nebyl zdroj té toho boomu, který teď pozorujeme v posledních několika měsících. Jistě to k tomu mohlo částečně přispět, ale já myslím, že hlavní zdroj toho je, že lidé stále ještě, nebo jistá část obyvatelstva, to bych chtěl zdůraznit, to není všeobecné, má prostě poměrně významné volné zdroje.
a hledá vlastně cestu jejich uplatnění a zdá se, že se mnozí z nich rozhodují právě pro nákup nemovitosti de facto jako pro investici, nikoli z důvodu potřeby, aktuální potřeby bydlení. Takže a pozorujeme to i v jiných zemích. Já jsem mluvil včera zrovna přes nějakou videokonferenci s kolegy z některých jiných ekonomik, takových spíš těch menších otevřených ekonomik, Izrael, Skandinávie, a i oni mají podobné zkušenosti, i tam ty ceny nepadají, dokonce rostou. Takže je to takový fenomén této krize, kdy ta nedůvěra, nejistota se mimo jiné projevuje v tom, že taková ta vyšší střední vrstva prostě více investuje do nemovitostí. Pane guvernére, působil jste také v ministerských funkcích, byl jste také předsedou vlády. Co vy byste teď hypoteticky, kdybyste byl představitelem exekutivy vlády, doporučoval jako kroky pro, řekněme, stabilizaci ekonomiky a postupné její oživení a nastartování růstu? No, tak podívejte, my máme takovou dobrou tradici v centrální bance, že se příliš úkolům vlády explicitně nevyjadřujeme a stejně tak očekávám, že oni se nebudou příliš vyjadřovat k našim agendám, měnově politickým zejména. Nicméně, dobře, tak já myslím, že vláda v zásadě dělá svou práci, že ta reakce v té první vlně byla adekvátní co do podpory ekonomiky, byla tam snaha maximálně udržet ten tok peněz, příjmů, jak těch živnostníků, ale i zaměstnanců, přes všechny ty programy podpory zaměstnanosti, ošetřovného, různé ty 25 a tak dále, nevím, jak se to všechno jmenuje. Vláda nastartovala nějaký program garantovaných úvěrů, tam je to asi spíš otázka poptávky po těch úvěrech. Takže já tam jako žádné zásadní rozdíly oproti jiným zemím nevidím. Možná v té kvalitě té exekuce, toho provedení, to je jiná věc. To souvisí obecně s kvalitou naší veřejné správy. Teď, co dál, to je, já myslím, že jednak část těch programů nějakým způsobem pokračuje, to je asi také v zásadě v pořádku. Myslím, že hlavní teď je to pokusit se ty podpory zacílit na ty opravdu potřebnější, protože ta krize má mimo jiné zvláštní povahu v tom, že je velmi strukturovaná ve smyslu svého dopadu. No, ona nerovnoměrně dopadá na různé činnosti, na různé obory hospodářství, zatímco máme odvětví, obory, které jsou velmi postižené, to jsou ty spojené nějakým způsobem s pohybem lidí, se setkáváním lidí, všechno to je známá věc, turistika, doprava a tak dále, pohostinství a tak dále. A pak máme obory, ale které naopak zažívají třeba boom, jako já nevím, e-shopy a telekomunikace, farmacie a podobně. A pak máme takové, které jsou někde mimo ty dva extrémy. Takže já myslím, že teď je čas na méně plošných opatření a více těch cílených, tak aby nedošlo ke zbytečným ztrátám ve smyslu, že by těch podniků v těch postižených odvětví zahynulo příliš mnoho, protože samozřejmě je nutno si připustit, že tam ty ztráty budou, protože ta poptávka se prostě nevrátí rychle zpátky na úroveň, kterou měla před krizí. Takže tam myslím, že by asi možná z hlediska takového nastavení mělo směřovat to úsilí vlády. Výborně. Děkuji vám velmi za rozhovor. Děkuji vám, že jste si udělal čas a přeji vám, pane guvernére, hodně zdraví a všechno dobré a těším se s vámi opět naslyšenou. Já děkuji za pozvání a také se těším naslyšenou.